Vrátí se Jirka Král na YouTube? Na tuhle otázku si dneska zodpovíme. Každopádně ještě než začneme, tak bych vás chtěl moc poprosit, abyste dali odběr, protože já hepu 10 000 odběratelů a už se opravdu blížíme. Pokud se ti tohle video bude líbit, tak dej like. No a do komentářů mi napiš, jestli chceš další video o Jirkovi. No a my jdeme na to. Jak všichni dobře víme, tak Jirka Král vydal poslední video 2.9.2018. Takže za chvíli v září to už bude 5 let. No a byl to jeho velký dokument, kterým vlastně jeho celou YouTube kariéru zakončil. No a ptáte se, vrátí se ještě někdy na YouTube? Podle mého názoru spíš ne. Jak říkám, tímto velkým dokumentem svoji kariéru zakončil a aktuálně se už věnuje jiným věcem. Každopádně za mě byl Jirka Král fakt skvělý YouTuber, mrzí mě, že skončil jako asi většinu z nás. Každopádně to chápu a respektuju to a na druhou stranu ho aspoň můžeme stále vidět na Instagramu. A co si o to myslíte vy? Napište mi to dolů do komentářů.